předně jsme se znát a že budete svědky historického okamžiku znovu obnovení naší tradice sušického ochotnického divadla. Během našeho představení můžete popíjet naší polovou limonádu. Pokud jste si nestihli zakoupit, tak naše krásné panečnice vám štěstě obslouží ještě po přestávce. Takové dvě malé technické informace. Samozřejmě, že si vypněte mobilní telefony přece jenom ve whisky baru, kdy to nebylo povinné. Potom je to ještě technická poznámka. Po každém obraze bude krátká přestavba, takže opravdu, abyste si nemysleli, že je přestávka, na to vás čas upomíná. A při přestávce si můžete prohlédnout na naše fotky. Ti starší ochotníci, nevím, starší věkově, ale ti, co tenkrát hráli, si můžu prohlédnout svoje fotky a pak si můžete prohlédnout naše, jak se naše divadlo vyvíjelo. Já myslím, že to se nevíte. A teď již dávám slovo panu starostu, aby z městského návěště řekl. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás srdečně uvítal ve Sušické Krtovně na slavnostní zahájení tradiční sušické slavnosti. Tyto slavnosti každoročně zahajují letní pustickou sezónu v našem městě. Jsem rád, že s náma mohu přivítat i zástupce našich partnerských měst, švýcarského Lindorfu, čili Sportem Ferry, a z Německa, pak svého kolegu, starostu města Metzlbach, pana Jirku Schmidta, Matvěrko, Helgo. Dnešek je jedinečný řadý tím, že budeme svědky zkusku historického okamžiku. Letos uplyne 165 let od doby, kdy byl v Užici na dovolené, stal nejvýznamnější divadelní naší historie Josef Kajetán Tyl. A právě při této příležitosti a patriotní osobní účasti byla tehdejší sošický ochotníky prostorá hranice uvedena jeho rad paní Mariánka Matka Puku. V roce 1985, tedy po 140 letech, se stala tato hra vůbec posledním divadelním představením sušických ochotníků. Tehdejší režisér byl nám dobře známý a dnes je bohužel nezapomíný pan Milan Pokorný. Jsem velice rád, že spolu s vámi můžu být dnes u toho, když právě po 25 letech budeme svědky znovu zrození Českého ochotnického divadla. Přeji tak nové generace našich divadelníků hodně štěstí, radosti a pohody a zaplněná hlediště, tak jak je to dnes, ale to tak, jak je to dnes vyšleně. Závěrem mi dovolte poděkovat všem organizátorům, který na pana Pokrášova z Poslovu města Košice a kulturnímu městskému středisku za to, že pro nás připravili na tento víkend bohatý kulturní program. V neposlední řadě pak děkuji všem sponzorům, především místním podnikatelům, kteří i v nelehké době sušické slavnosti podpořili. Protože bez jejich podpory by se tato rozsáhlá akce je těžko realizovat. Přeji vám krásný večer, příjemnou zábavu a držím palce našich ochotníků, kteří v zákulisí již pravděpodobně otevírají první lahve Kolalkovy limonády. Hezký večer. Thank you.
Ojej. A proto, pane,
se z vlastní zás. Díky, pane Kolalo. Yes, sir.
pěný jako šampanské. Bebratr, co jste to vy? Ví se, jste přezdívá Pěnice Závod. Urazil se dám, aby se tomu tvoč. Žádnou jsem neviděl. Pán je vegetarián. Raději potom, chlapečku, až bude hodný. Práce. Kakaová skvrna. Velikosti mexického dolaru. Naše společné mateřské znamenko. Horác. Dagu. Kde jdeš?
na něho! Zásluhou čeho?
co? Měl byste, jo, zbroje. Ano, osud
nezachoval na testy. A tak jsem poznal i co umí alkohol. Snad vám to tak trošku. Občas si někdy. Ale, což otec, ale můj přítel. Dobrý pistol, který uměl trefit přesnou mužnou, se dostal do pravého pistolnického souboje muž proti muži. A on právě alkoholem ovíněný. Dál se neviděl jednoho soupeře, ale dva. Protože viděl dvakrát. A tak střelil trefil toho, kdo tam vlastně vůbec nebyl. Tak on sám zahynul. A já jsem si řekl, již nikdy sklenku alkoholu. Jedině tak mohu být tím správným pistolníkem. Ano. Nezvlášť, už po druhé jste mi zachránila život. Proč? Protože... Proč? Protože vás miluji! No právě! To mě bude... Teprve něco stát. Cože, vy mě milujete zdarma? Právě chcete mít jinou lepší. Tohle je $5. Slovy $5. Dobře tu bankovku pozorujte. Snad přijdete na mravnější myšlenky. Bože, jak hluboko jste klesl. Poté. Doprovodíte-li mě až pijan, pijan je šimku.
A potom? Co potom? Špatná společnost, lihové nápoje. Prokletý a... A karmar bylo slečno, karma. Pošeláváním do čižích karet, při chadrném osvětlení přišel jsem ožrat. A potom? Gwendoli, andělská Gwendoli, tak kež se našla snoubem, co už kážu, že sadla, ach sadla, ach. Až co? Co? Jo, jsem sadla. Vidím to před sebou, jako by to bylo dnes. Jdu přímo ze špitálu. Tam, v jeho smutných dních, leží na piterní u stole děvče, bílý jako sníh. Let me know.
stane příčkou mé zvrhlosti. Doufám, že mi přijdete blahopřát. Váš Horác Behmen? Alias doktor Hans? Alias Hovodnoto? Noci? Jsou chladné? Tak? Noci jsou chladné? Tak? Noci jsou chladné? Já. Tak to, abych si vzal teplé trávy. Thank you.
Bitva ještě není dobojována. Mstiteli lépe sluší jiná barva. Jaká? Čep! Pardon. Moje závěť, kdybych se nevrátil. Pane, William Charles, Colano, prezident a celé společnosti, Colano, asi ty? Asi. Soník, automátníčku, syn, co chcete víc? A jeho budoucí dědic? Univerzální. Bohužel, Bohu dík, neměl bych o sourozence nouzi, kdyby nepřišel Kirill. Ten ofoukl všechny mé sourozence. A vy jste mě neofouknul? Já jsem nebyl ofoukl, nebo jsem si ještě nenarodil. Nože, nyní o mě víte vše. Adios. Neodcházejte. Já se rád. To musím zvládnout sám. Papá, co vy? Prohrál jste salátem.
myšli přesnou mužku míti? Musíš kolonku píti, to už tady jednou bylo. Bylo a už je to tu zas. A když podepíši? Může teď. Myslel jsem, že jste muž zákona. Co je dobré pro zákon, je dobré i pro kolonku. Ty jste se neštítil ničeho proti vám. Život je boj. Vaši snoubenku jsem chtěl. Jste musíš.